Příbor, jedno z nejstarších měst na severní Moravě. Toto malebné město s bohatou historií se nachází v Moravskoslezském kraji a je známé svou zachovalou historickou architekturou, až příliš klidnou atmosférou a významnými osobnostmi, které zde spatřily světlo světa. Takovouto první kuriozitkou tohoto krásného města je slovutný Sigmund Freud. Sigmund Freud je jednou z nejvýznamnějších osobností spojených s Příborem. Je totiž zakladatelem psychoanalýzy. Sigmund Freud se narodil 6. května 1856 v židovské rodině a i když zde strávil pouze první 3 roky svého života, město se k jeho odkazu velmi, velmi hrdě hlásí. V Příboře můžete navštívit ku příkladu Freudův rodný dům, který slouží jako muzeum a nabízí pohled na jeho raný život i pozdější vědeckou činnost. Taktéž tu ku příkladu jeho pravnučka dělala uměleckou vernisáž. Bohužel fotografie se mi nepodařilo zachytit. Zde můžeme vidět erb města Příbor a taktéž je důležité zmínit, že zde protéká řeka Lubina. Tímto bych vás chtěla pozvat na drobnou prohlídku tímto malebným městem. No což nemeškejme. Takovýto turista, který hned po vystoupení z vlaku má tu příležitost se zorientovat podle orientačního plánu města Příbor, který je velmi aktuální. Jeho aktuálnost jde vycítit nejen díky jeho informacím, ale taktéž lehce z rezívělých okrajů. Pokračujeme dále směrem ke kostelu svaté Panenky Marie, kde je mimochodem můj tatínek Haníkem. Takovou drobnou zajímavostí pro tento kostel svaté Panenky Marie je ten, že právě socha svaté Marie je sochou posvátnou, kde jednou se jedna paní z Prahy k sošce tak urputně modlila, až na tuto sošku začal žárlit její manžel a hodil Panenku Marii do ohně. Tato soška nejenže nezhořela, ale taktéž nedošlo k žádné škodě a tudíž se stala jakoužto si svatou ikonou. Zde je vidět nový vlak, krátký záběr na nejnovější vlak, který se taktéž stal drobným pozdvižením pro zdejší obyvatele. A to hlavně kvůli tomu, že doposud zde jezdil vláček Štramberáček a nyní zde projíždí takováto rychlá mašina. Tady můžeme vidět brousírnu, kam příboráci chodí dávat své brusle, když zrovna náhodou zamrzne Lubina a dá se tam hrát hokej. Právě přicházíme na schodiště, které nás dovede přímo pod věž kostela svaté Panenky Marie. Tyto schody byly pod rekonstrukcí zhruba 12 let, a to kvůli zběsilým památkářům. Tyto památkáře se povedlo zlomit Standou Štefkem, který je poměrně velkou ikonou v tomto městě. Bohužel k nelibosti Standy Štefka místo horlivých katolíků se na těchto schodištích převážně usidlují etylické skupinky mladých dětí, které by ještě k alkoholu mít přístup neměly. Ovšem tady jde vidět pravá zanícenost a láska k tomuto malebnému městu. Tak, náměstíčko pod kostelní věží. Co k tomu dodat? Zde si lze zaparkovat auto. Nyní pokračujeme dál. Kavárna u piaristu, jedno z oblíbených míst, hnedka u náměstí. Na tomto náměstí ovšem nesmí chybět zmínka o Sigmundu Freudovi, a to přímo jeho pravnučkou. Kašna a sousoší. Pokud by vás více zajímala historie tohoto sousoší, vřele vám doporučuji si vyhledat něco málo o životě Jana Nepomuckého.
Tady je smutný pohled na vietnamské potraviny, které byly nedávno zavřeny. Ale město Příbor strádat nebude, protože zde máme kebab Příbor. Tady je můj oblíbený prvek celého města a vietnamské kultury. Prosím, zde se prodávají kbelky. Pokud někdo zjistí, co to kbelky jsou, dejte mi vědět. Zde se nachází kavárna Oáza. Pravá oáza pro etyliky a tady taktéž minimarket. Co je opravdu hezké na Příboře je, že se člověk může orientovat právě pomocí kostelní věže. Tady můžeme vidět jednu z mých oblíbených budov a tím je Kajzederova vila. Kajzeder byl slovutný architekt, bohužel památkáři si dávají záležet na tom, aby tato krásná vila schatrala. Pokud se člověk chce chůzí dostat do Skotnice a nechce jít podél zablácené Lubiny, musí jít touto velmi krásnou trasou. A tady se nachází můj oblíbený prvek celého města. Radar upozorňující řidiče na překročení hranice rychlosti. Jeho komentář k tomu však je pozor děti. Ovšem, jak můžeme vidět, poblíž právě tohoto radaru se pouze nachází hřbitov. Tedy pojďme hledat tyto ztracené děti. Nejblíže k radaru je pneuservis, který taktéž opravuje klimatizace. A další hřbitov. Pokud se tedy děti nenachází na jednom z těchto míst, opravdu nevím kde. Procházíme právě starým hřbitovem, ačkoliv se toto místo zdá být velmi nepohostinné. Chodí zde mnoha náctiletých a mladých dospělých jedinců tohoto města Příbora nejčastěji činit nějaké aktivity, které nejsou vhodné dělat jen tak na veřejnosti, ovšem nebožtíci nevyzradí. Osobně tu taktéž ráda chodím si třeba číst, zní to zvláštně, ale je to opravdu krásné klidné místo s moc pěkným rozhledem. A bohužel jsem zvolila špatný úhel. Ze starého hřbitova se dá dostat taktéž tímto schodištěm, které už je zrekonstruovaný nějaký pátek. A jedno z dalších míst, kde v Příboře může člověk strávit dlouhou chvíli, je třeba večerní kavárna, která je bohužel otevřená v každý den, kromě pátku a víkendu. Takže pokud jste pracující člověk, nemáte šanci se tam dostat. Abych ale neříkala a neházela na Příbor jenom špínu, musím říct, že když je ku příkladu léto nebo jaro, tak to je jedno z nejkrásnějších míst dle mého názoru. Osobně jsem tu zažila jedny z těch nejhezčích chvílí, které bych absolutně za nic nevyměnila a proto bych jenom chtěla takhle ukázat krátké záběry z mého minulého léta.